Doma u Smukýho. Ty jo, to video z té otvíračky už má přes 30 tisíc. Wow, to bych mohl natočit pokračování. O 2 hodiny později. No čau, nemohli byste mi zase poslat ty videa? Jak otvíráte ty dravčesky? Jo, já jsem totiž teďka docela na mizině. YouTube many docházejí a potřebuju něco, co dostane hodně zhlédnutí a je u toho málo práce. Žádej problém? Jasněčka. Tak jo. Čus, spolehám na vás. O 30 minut později. No tak se podíváme, co mi ty týpci poslali. Dohaje. Kurva, vždy jsi měla taky prezentální štěstí. Slouzi, slouzi. Princes. A to můžeš vzít jako, které chceš? Ty vole, to je boží. To je v prdeli. Čus lidi, vítejte u největší otvíračky dravčestek číslo 2. Dneska si otevřeme spoustu a spoustu dravčestek, ale nejdříve si otevřeme tu mojí, takže jdeme rovnou na to. Tak jo, já jsem sám strašně moc vědavý, co mi padne z této dravčestky, protože tentokrát z Master jedničky, což je o dost lepší než Silver, ve kterém jsem byl, a máme tady snad 60% šanci na legendárku, což je rozhodně super. A bude tam snad 25 epiků nebo kolik. Super, takže máme 5000 goldu. To je docela slušný, už si myslím, tady je jasný, vemem elity, miniony nepotřebuju. Teďka určitě berem minipeku, protože tu mám blíž k levelu 9. Teď si vememe, určitě bych vzal healspell, protože Barbarian Hand nepoužívám. Healspell taky ne, ale tak je to asi jedno, ať mám healspellu víc. Tak jo, epiky, Určitě vezmem ten Goblin Barrel, protože je lepší mirror, docela k ničemu. A teďka určitě legendárka, jasňačka, super, pěkný a tady vezmem, no jasně vezmem lávu. Určitě lepší než spárky. Tak jo, máme vybráno a podle mě docela pěkný karty mi padly, sice nic moc z nich nepoužívám kromě Elite Barbarů, ale když mi jich padla stovka, to mi moc nepomůže. Ale i tak docela pěkný, solidní a vy si teďka podívejte na tu mega otvíračku dravčestek. Takže zatím čus.
A nyní je čas vyhlásit si největšího smolaře a největšího lakera. A největším smolařem se stává... Jazz! Mít 90% šanci na legendárku a nedostatní, tomu se říká opravdová smůla. Skeleton Army, Blesky a Inferno nejsou úplně k zahození, ale 23 Dark Princeů je úplně na prd. Takže ještě jednou gratuluju Jesse, stál jsi se největším smolařem tohohle openingu. Mezitím, co největším lakerem se stává... Cilej Papa! Na to, že měl v uvozovkách jen 60% šanci na legendárku a přitom dostal nejnovější legendu, je opravdu laker. Nightwitch je jednou z nejvíce OP karet a navíc také nejnovější legendární kartu ve hře. Plus k tomu 20 blesků, což je jeden z nejvíce hraných epiků. Takže ještě jednou gratuluji Cilipapomu k ocenění lakera openingu. Na závěr se ještě můžeme podívat na rozdíl bronzové, tedy nejhorší čestky a nejlepší, tedy čestky z Master 3. Mezitím, co Overu se dostal pouhých 2000 goldu, 40 common, 50 rare a 11 epic karet, a se štěstím jednu legendárku. Chipy dostal 7000 goldu, 140 common, 170 rare, 35 epic karet a jednu legendárku. Takže tady můžete vidět, že snaha gemování se vyplácí. Tak jo, to byl konec týhle super dlouhý otvíračky draft čestek. A já na závěr musím samozřejmě jako minule poděkovat lidem, kteří mi poslali tady ty videa, záznam, jak otvírali draft čestku. Bez nich by tohle video nemohlo nikdy existovat, takže... Díky a jdu teda poděkovat jednotlivě. Děkuju teda Overusonovi, Bobinovi, Endymu, Cilipapamu, Dandarovi, Poloelfovi, Halkovi, Kusekovi, Mamarmanovi, Elfkamovi, Jessovi, Chipimu, Sinkovi, Pogmumovi, Danobosovi a ještě Honimírovi. Takže určitě jsem některý ty jména přečet špatně, omlouvám se za to, fakt nemám tušení, jak se to čte. Třeba možná ten Cilipapa se čte jako Chilipapa, nevím. Každopádně tohle bude konec, já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, dejte like, dejte odběr a pokud chcete další takovýhle video, tak určitě napište komentář, že ho byste ho chtěli a pokud by vás zajímaly nějaký jiný česky než jenom draft, tak třeba to tam napište a já třeba o tom natočím. Tak jo, tohle bude konec a zatím čus. Ačkoliv jsem na začátku videa řekl, že tohle video je jednoduchý udělat, ve skutečnosti to byla opravdová fuška. Tady na videu můžete vidět, že jsem musel každou kartu a její počet po jedné přidat, což zabralo neskutečně času. To, co tady teď vidíte, je navíc jen část videa, která měla už sama o sobě 72 line, což je docela hodně. Každopádně, tohle byl opravdu konec videa a já doufám, že se uvidíme někdy příště.